Své české jméno Kubín si přepsal do francouzské fonetiky a stal se skutečně symbolem toho českého internacionálního umění. Ta dáma vznikla na začátku 20. let po pařížském pobytu a je esencí skutečně všeho toho, co Francie výtvarnému umění té doby nabízela. Doznívající prvky modernismu, jakési uklidnění, zcivilnění toho projevu, hodně rozvášněného kubismem a přitom velmi moderní, už dávno nehistorizující pohled na lidskou a zejména ženskou figuru. Ta dáma je hodně zahleděná sama do sebe, představuje jasnou subjektivní hodnotu své vlastní osobnosti. Je nalíčená, výrazná, sebevědomá, všechno to, co si představujeme pod tím pojmem Pařížanka.